To je... No. Hoří. Staliňák. Staliňák fajruje. Staliňák teď... Hele, tebe další rána. Ty vole, to je fajer. Babi, pojď sem. To je hrozný. Pane Bože, hlavně ať se to nedostane. Já bych je. Teď je další zrovna. Tam to jo. Teď to baflo úplně fofr, tě prdy. Už tam jelo pět aut. To je průser jak barák tohle. To nevidět za těma stromama. Ne. To opravdu je. No jo. Já. To je tak to má průser, to je v prvě. Co? To bouchlo, no, jo. Se jim to otevřelo někde. Máme krásný prostředí tady. Jedem Staliňák, petrochemie spaluje, Staliňák hoří, to je fofr. Co říkáš?